Programová aplikace k hlášení záhad ve městě nazvaná DayTip se osvědčila. V Ranici ji využili už desítky obyvatel. Po druhé v letošním roce zasedala Rada města Hranice. Naopak zastupitelé se poprvé v roce 2014 sejdou 20. února. Hranická charita otevřela své další zařízení pro děti a mládež ze sociálně slabých rodin. Bude sloužit v Lipníku. Hranický rockfest v letošním roce v areálu Staré Střelnice uskuteční se 14. června. Zdravím vás. Dovolte mi, abych vás přivítal při dalším zpravodajském bloku Hranické regionální televize. Už více než půl roku mají obyvatelé Hranic možnost poukazovat na aktuální nešvary a nedostatky ve městě. Aplikace se jmenuje DayTip a podle radnice se osvědčila. Zapojili se do ní už desítky lidí. Aplikace DayTip je v provozu od poloviny září loňského roku. Od té doby bylo podle zástupců města podáno více než 70 připomínek a podnětů. Z 72 přišlých DayTipů jsme jich 50 již vyřešili, zbytek je buď v řešení, anebo jsme je předali dalším patřičným subjektům, které se tím budou zabývat, protože se například nejedná o majetek města. Nejčastěji chodí typy například ohledně městské zeleně nebo o stavu chodníků, případně se nám tady objevují i typy ohledně černých skládek. Programovou aplikací k hlášení závad ve městě nazvanou DayTip mohou obyvatelé Hranic a okolí využít buď prostřednictvím mobilního telefonu nebo webového formuláře. Ideální je, pokud občan je vybaven inteligentním telefonem, tak tím je možné prostě, pokud uvidí nějakou závadu, prostě to jenom vyfotit a zaslat při pomocí příslušné aplikace. My už nám to sem přijde a na základě GPS souřadnic už se nám to přesně zařadí na místo, kde vlastně ten problém existuje. Ten typ toho občana je anonymní, takže my vlastně mu nemůžeme dát zpátky vědět, jak jsme to vyřešili, ale to řešení je k nalezení na webových stránkách města. Podle zástupců radnice je aplikace DayTip jednou z možností, jak upozornit na nedostatky ve městě nebo jeho místní části. Obyvatelé navíc se postřídí a stížnosti mohou zasílat e-mailovou poštou na daný odbor městského úřadu nebo zavolat. Další možností je osobní jednání s konkrétními úředníky na radnici. Už po druhé v letošním roce zasedala Rada města Hranice. Projednávala více než 30 bodů. Jedním z bodů bylo například možné zapojení města do mezinárodní akce Vlajka pro Tibet. Kontrola plnění usnesení a první změna rozpočtu města na rok 2014. To byly první dva body 65. schůze Rady města Hranice. Důvodem předkládání návrhu je vlastně zůstatek na běžných účtech města ke konci roku ve výši téměř 105 milionů korun. Tento zůstatek je předkládán zastupitelstvu v rozdělení do třech částí. První jsou převody finančních prostředků ve výši téměř 33 milionů korun. Jedná se o akce, které byly zahájeny již v roce 2013 a jsou dokončovány, zůstává nám v podstatě jejich dofinancování. Potom je to pokrytí financování akcí, které jsou podmíněny ale získáním dotací a jejich realizace nebo zahájení realizace se také předpokládá v letošním roce. Ty jsou za téměř 47,5 milionů korun, no a zbývající část finančních prostředků 44 milionů korun je určena na rozdělení na jednorázové akce a výdaje. Z dalších 38 bodů zasedání rady vybíráme například plánovanou rekonstrukci zámecké zahrady, rekonstrukci komunikace pod Bílým kamenem nebo žádost základní školy 1. máje o zřízení blinkní výuky. Tedy výuky ve dvou jazycích. Důvodem je návaznost na výuku v mateřské školce Prima, kde toto již probíhá, a na základní škole na 1. máje mají zájem vlastně pokračovat na prvním stupni ve výuce některých předmětů i v anglickém jazyce. Radní se zabývali také možnými oslavami 550. výročí mírové mise Jiřího z Poděbrad na základě žádosti města Poděbrady, kterou hranická radnice obdržela na začátku roku. S tím, že tyto oslavy by měly proběhnout v každém městě na ulici, která nese jméno Jiřího z Poděbrad. V souvislosti s tím mají město Poděbrady i zájem o zápis do Guinnessovy knihy rekordů. Rada tuto žádost projednávala, museli jsme skonstatovat, že ulice Jiřího z Poděbrad a to okolí jako takové není asi úplně nejšťastnějším místem pro konání nějakého koncertu, společenské a kulturní akce, a proto se rozhodla nepřipojit k oslavám.
Naopak rada odsouhlasila například zapojení města Hranice do mezinárodní akce Vlajka pro Tibet. Ta letos připomene 55. výročí protičínského povstání tibetského lidu. Česká republika se do této mezinárodní akce, poukazující na porušování lidských práv Tibetu, zapojuje od roku 1996. Nízkoprahové zařízení pro děti a mládež Fénix. Tak se jmenuje nové zařízení, které začalo fungovat v Lipníku. Otevřela jej tam hranická charita. Neurážet a neublížovat ostatním uživatelům a pracovníkům zařízení, nepoužívat vulgární výrazy v klubu, nevynášet zařízení klubu bez souhlasu jeho pracovníků. To jsou některá pravidla pro uživatele nízkoprahového zařízení pro děti a mládež ze sociálně slabých rodin v Lipníku. To se nachází nedaleko centra města a své služby poskytuje zájemcům ve věku od 7 do 20 let anonymně a bezplatně. Stejný klub provozujeme i v Hranicích a na Počtátě, čili už máme 5letou zkušenost s provozováním této sociální služby. No a ta služba nabízí dětem zjednodušeně řečeno to, co jim nemůže nabídnout některým z nich rodina. Jo, to znamená, že pomáhá jim řešit různé životní situace, takové mezní, do kterých se ty děti dostanou. Podle vedení hranické charity budou nové zařízení v Lipníku využívat také děti ohrožené patologickými jevy, u kterých se projevují známky rizikového chování a které tráví většinu volného času na ulici. Vlastně o tom, že ta potřebnost toho nízkoprahového zařízení tady je, už jsme věděli od roku 2011, ale bohužel ty podmínky, ať už to bylo finanční, nebo personální, nebo prostorové, se nám nedařily jak si vyřešit najednou. Až v tomto roce nazrála ta situace, takže se nám podařilo ve spolupráci s městem Lipník prostě zajistit tento krásný prostor a i ty ostatní podmínky, ať už finanční nebo personální, nazrály k tomu, že tu službu můžeme otevřít. Čili je to spolupráce jak Charity Hranice, tak i města a jsme za to velmi rádi, že se to podařilo. Naše kapacita je 20 dětí a otevírací doba klubu je od úterý do čtvrtka od 13.15 hodin do 18. hodiny a v pátek od 13 do 14 hodin. Nízkoprahové zařízení pro děti a mládež Fénix dostalo symbolicky svůj název podle bájného ptáka Fénixe. Ten byl pokládán za symbol života obnovujícího se smrtí. Zařízení nabízí například také základní sociální poradenství, první psychologickou pomoc, doučování, volnočasové aktivity, jako jsou výtvarné a sportovní akce nebo výlety. Také letos se mohou příznivci roku těšit na tradiční hranický rockfest. Ten se ale z areálu letního kina přesune do areálu Staré Střelnice. 14. červen, to je den, kdy se v letošním roce hranický rockfest uskuteční. Rockové kapely budou spolu s fanoušky dunět a řádit v areálu Staré Střelnice. Hlavními hvězdami budou dnes již české a slovenské rockové pojmy kapely Tublatanka a Citron. Bude tady jeden host zaoceánský, přijede tady kytaristka Janet Robin, která si klapnem termínově, tak by vystoupila tady se svou kapelou. Organizátoři rockového festivalu chtějí navíc obnovit tradici tzv. Předkol festivalu, které se uskuteční 8. a 22. března. Součástí předkola budou tady v divadle na Staré Střelnici, kde budou, jak jsem říkal, budou renovovaní prostě novináři a publicisté, kteří vyberou, plus několik rockových hvězd, které vyberou z těchto, já nevím, skoro 20 kapel, vyberou potom ty dvě nejlepší, které si zahrajou tady s legendama na 14. na nádvoří tady Staré Střelnice. Jednodenní festival Hranický Rockfest symbolicky oslavil v loňském roce své 20. narozeniny. Začínal pod názvem Rockové Hranice a za dvě desetiletí představil desítky slavných i začínajících kapel. Vážení diváci, zajímá nás, jak hranické zpravodajství sledujete přes satelit nebo na internetu. Jsme zvědaví, z jak vzdáleného místa se na nás díváte. Kontaktujte nás, pošlete nám mail z obce nebo města v České republice nebo zahraničí, kde hranické zpravodajství sledujete. Už 20 let slouží městu Hranice sportovní hala. Tentokrát ji využili florbalisté. Že jsou Hranice nejenom městem házené, ale i florbalu, potvrdil víkend na začátku února. V Hranické hale florbalové umění převedlo několik věkových kategorií. S hokejku a míčem nejdříve řádili ti nejmenší. Byla tady Olomoucká liga přípravek společně s naší interní ligou pro základní školy prvních a druhých tříd. To bylo dopoledne. Tam skončili hraniční hráči na třetím místě a v rámci toho turnaje škol zvítězila škola z Přerova, pod ní se umístila škola z Lipníka. Jsou vlastně školy, na kterých máme vlastní kroužky prvních a druhých tříd, které vedou naši trenéři.
kteří se rekrutují většinou z našich hráčů, co hrají za ty dospělé kategorie, ať už mužů, anebo žen. Nejenom nejmenší hráči, ale i junioři a posléze ženy se v Hranické hale utkali ve florbalových zápasech. Hranické florbalistky změřili své síly s hráčkami z Olomouce a Frýdku Místku. Úplně přes celou šířku hřiště se stahuje sem na střed, jo, tak aby mohl přijít křížný pas. Hranické florbalistky nakonec s hráčkami z Olomouce remizovali 1-1. Naopak florbalistky z Frýdku Místku porazili HC 10-0. Cílem je rozhodně postoupit do první ligy, což je druhá nejvyšší soutěže žen v republice. Zápasy v Hranické hale znovu potvrdili, že zájem o florbal ve městě stále vzrůstá. V Hranicích navíc funguje florbalová škola. Florbalová škola Tejvas v Hranicích čítá v tuto chvíli 160 členů celkem, s tím, že do 15 let je to zhruba stovka členů. Máme tady kompletní mužskou strukturu a ty ligové soutěže hrajeme od přípravek, což jsou 6-7 leté děti, až po dospělé muže. Ti hrají Olomouckou ligu, B tým hraje Olomoucký přebor, oba ty týmy aspirují na postup a ty své soutěže vedou, případně jsou v první trojici. U žen máme taktéž kompletní strukturu, která počíná kroužky na základní škole 1. máje a přes dorostenky juniorky probíhá tady až k ženám. A právě florbalistky nyní čeká několika týdenní pauza, poté nástavba druhé ligy žen. Z té dvě nejlepší družstva postupují do vyšší soutěže. Tak to bylo florbalové připomenutí 20. narozenin Hranické sportovní haly. Já ještě připomínám, že Hranické regionální zpravodajství můžete sledovat nejenom v rámci vysílání České satelitní televize Regionální televize CZ, ale také na webových stránkách Městského úřadu v Hranicích. Pěkný den.